Dobře, a stromky to jsou popadaný, ty nebyste jsou zničený. Ale pánové, ten už jsem odejknul. No, měla si to zvládne. A ty se vykroucený, ne? Já jsem si dělal ideálního data, protože to nechci. Matej, vol, prachy, va? Dejte vykaž vnitř, va? Já tu hrátu má jakou vodovi, ono, va? Píčou, va? Já mám Red Bull, asi. Nový výdech. Pčelka. Čorbovanou. Měla pčelku. Ještě. Jsem si na toho, když to napsal, tak asi nebylo pořád. Přestaňte kalbatou nohou. 37. To je tři roky. Tak aby potom ještě přišel jeden, kdyby se nemuseli být dva. To bylo noci, no. No. Což je to? Oj, bacha, já jsem cichal. No, to právě, no. Vypadá družstvice. Budeme se dávat na jízdu. Prosím. Ale mi strašně chce. Na co? A na co? Nevyzýváš, ne? Vůbec. Teď tady to někdo vyzývají, tak se uklidní. Abych vám mohl, se uklidní. Nevyzývím, jo. Pecku dám, hej. Pecku mi dáš, hej. Ano, víš, ne? No. Že ne? Ale. Já mám důvod. Vole, vidíš, co těší pičo. Já si nebudu předmluvá pičo, pojďte. Pojďte se pičo matit, nebo nic tady. To proti mě máte, vole, ne? No, ten ouřední, vole, to s mámou, to všechno, to je za mnou. Ono nebo to, co s ním vyšlo, ne? Zaplatí piče za to jméno, hej, zabil, hej, tam přijdu Linček, je to... Strašně.